Ahoj lidi, já jsem dělala dneska pomásánku a tady je Rosa tačí. Čau lidi. A ji radši tam dolů právě. A my děláme tady to. Avokádovou pomazánku Na večuše. na večeři. Ukaž lidem, jak jsi nalakovala nechty. Kdybyste chtěli přijít k manikérce Lence, tak doporučuji, že? Jo. A Jozí, co ty? Co ty asi? Já doporučuji se podívat na můj YouTube kanál. A podívejte se na můj YouTube kanál, protože mám tam večery, klobouček a i saty. Fakt, ty už máš svůj merch? Jo? Výborně. Kolik ty máš odběratelů, Lani? 12.